Ahoj, zdravím vás. Atmosféry. Dneska jsme měli první atmosféru v nové sezóně 2017-2018, kterou jsme právě otevřeli. A téma bylo cesta na vrchol a ne proč je dobré jít s horským vůdcem. My jsme totiž s Mojmírem vylezli nějaký Gerlachovský štít a tak jsme si vzali to téma těch hor a přenesli jsme ho na ty naše vrcholy a cesty životní. A dneska to bylo o tom, proč je dobré mít horskýho vůdce, Pána Boha, na té cestě k těm vrcholům, na té cestě tím životem. A měl jsem takových 5 bodů, vůdce tě připraví na cestu, která tě čeká, tu cestu taky dobře zná, dokáže tě pozbudit, zavede tě na místa, kde je opravdu fajn a kde je legrace a hlavně bezpečně tě dovede k cíli. Potom byla atmosféra, těším se příště s vámi v říjnu na nové sérii, která nás čeká, ale o tom příště v jiném videu. Mějte se moc hezky.